usmívá. Tak jo, pravá strana začíná Cimo Yellow. Myslím, že můžeme jít na to. DJ Čuky! Come on, take it!
minuta pryč. Děkujeme. Třetí stoup, levá strana. Ale necháme vás vyřádit takhle ve finále, aspoň budete mít větší motivaci dostat se do finále. Tak, nevím jak ty káko, ale já už prasknu, takže pojďme to rozhodnout. Poprosím vás, potom si dáme čurací pauzu, přednost má porota moderátor, jo, děkujeme. Tak, poroto, 3, 2, 1, teď! Jednoznačně přímo Ajo, finále po Pinvestor na Q 2012! Wow! Poprosím vás samozřejmě o velký poklesky pro naše finalisty, kteří se nedostali, nebo respektive kteří nevyhrali. To znamená Boru Fabouš, i vám velký big up. No a samozřejmě úplně největší bordel pro vítěze, Cimo. Díky moc. Tak to byl krásnej pop-in battle tady na Cube 2012. Jak jsem říkal, krátká pětiminutová čurací pauza. Samozřejmě, co stihnete během pěti minut, je na vás. Já jdu čurat.